já vás vítám u mého dalšího videa na mém YouTube kanále. Dneska si ukážeme železniční přejezd Zajíčkov. Tohle je spíš přejezd okolní za Zajíčkovem, ale stejně to přejezd, takže si užijte video a já to teďka nechám běžet. Nám to jde. Tak, to by pro tohleto video bylo vše a já se s váma loučím a zatím čau.